Srdečně zdravím, vítám vás u siderického kompasu na měsíc únor. Já už jsem tady připravený, i když to není tak úplně docela pravda, protože jsem teď dojet obídek, tak jsem spíš takový, že bych se radši vyspal. Nicméně zase jsem za stůl. Jsem připravený, udělal jsem si představu o tom, na co se spolu podíváme a nejdřív vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole pro všechna znamení a pak mi chodilo, že v průběhu věšteb budu používat tarot rock'n'rollové věštkyně, případně šáhnu do karet drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. A pak ještě něco možná doladíme automatickou kresbou, budu to tak nějak míchat, jak mi to bude chodit. Možná u někoho budu vykládat z karet, možná u někoho pojedu jenom kresbu. Jo, že nechám to úplně jako volně. Tak, ale co máme teda společného? To se podíváme. Je to siderický kompas na měsíc únor. Tak kdo ví? Siderický kompas pro mé členy na měsíc února. Vyšla tu karta obrana. Princip nahoře. Konstruktivní kritika. Princip dole. Oběti. Syntéza duchové minulosti. Nebo výsledek cesty obrana. A chce se mi říct, ať budete chtít situaci vyřešit jakkoliv, stejně to dopadne tak, že budete v pozici toho defenzivního bojovníka, toho ochránce, protože tady bude potřeba v tom životě teď stát pevně za svými pravidly, za svým řádem a budete muset ty věci vykomunikovat jasně a s láskou. A bez jako odsouzení toho druhého, ale s jakoby pevnými limity. Jedná se o váš prostor, o váš život, o váš pocit. O váš pocit z toho, co se děje. Princip nahoře konstruktivní kritika. Chodí mi, že od někoho se vám dostane dost nekonstruktivní kritiky. Která bude spíš jakýmsi vměšováním. Někdo se vám tam bude stavit v jiném světle. Ne proto, že bych chtěl hrát nějakou komedii, to ne. Ale protože třeba v tu chvíli nemá daný úsudek. Je třeba jeho úsudek zamlžený a teď se vrátím k druhému kartopádu tohoto roku, který se nazývá pornografický vztah. Třeba jeho úsudek zamlžený před tlakem sexuální energie. Takže on třeba někdo neupustí páru tam, kde by měl a teď se to začne jakoby točit proti vám v jiném jako smyslu. Konstruktivní kritika je také zmíněna proto, že vlastně vy můžete mít konstruktivní připomínky k situaci, která se vám děje. Když řeknu, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, je to jasně vyjádření. Jako mého postoje. Je to jasná konstruktivní kritika s cílem cítit se dobře v tom, co se právě teď děje. Oběti, princip dole. Tam mi chodí, asi se napiju. Oběti, tam mi chodí a teď se vrátím k tomu, že někdo s váma nehraje komedie, ale přesto na začátku bude jiný než na konci. Zřejmě se stočí do pozice oběti. Ale vy máte vědět, že obětí jste v tu chvíli vy, že se vás ten druhý snaží manipulovat do pozice toho, kdo ubližuje. Princip dole, oběti.
Tam mi chodí něco ve smyslu vyjasnit si sám pro sebe, kdo je ve skutečnosti v danou chvíli obětí. Duchové minulosti to můžou ozřejmit. Třeba tím, že ten druhý něco na sebe prozradí. Nějakou svou ztrátu, třeba ztrátu milované osoby, která zemřela mnoho let předtím. Možná vám převypráví kus svého příběhu, ve kterém vy zahlédnete to, proč je takový, jaký je. Přesto stále tam zůstává obrana. To znamená, vy tam nejdete do soucitu, falešného soucitu s jeho lítostivostí, nebo s jeho nedospělostí, nebo ne. Vy obraňujete v tu chvíli své hodnoty. A nemusí to být ten defenzivní útok doslova, ale může to být, že neustupuju ze své pozice. A čekám na to, až ten druhý z pozice té své oběti vystoupí a třeba řekne, co potřebuje. Že ten druhý může vymyslet tisíce jednu věc, jak vás zatáhnout do té své komedie. Nevím, teď jiné slovo. A on třeba řekne, ale ty jsi říkal, že jsi mi slíbil a ty jsi... A teď je vidět, jak to ve skutečnosti je. A vy jste přitom předtím zmínili, no tak je možný, že ti pomůžu. Uvidíme. A ten druhý s tím začal kalkulovat, počítat a nebral. A bral to jako uzavřenou věc, ne jako, jako závazný slib, ne jako věc, že k dalšímu prodiskutování. Což on nepochopí. Tam ta obrana mi chodí jakože převzetí větší odpovědnosti za to, co se děje. Že tedy jsem si ho nějakým způsobem přizval do svého života. Jo, tady když třeba by ten člověk za váma přijel od někud a přijel by k vám a u vás narušoval váš osobní prostor, tak bych si za to převzal odpovědnost, že jsem si ho tam jako vpustil do toho života, třeba jsem ho dobře neznal, nebo jsem si myslel, že ho dobře znám, špatně jsem ho odhad. Tak teď si za to převezmu odpovědnost a v klidu vytyčím jakoby ty hranice. A protože se tam staví do té oběti, tak tam v tu chvíli teda převezmu větší odpovědnost, aby ho v uvozovkách vylifroval ze svého života, nebo aby ho odkázal do příslušných mezí. Třeba bude vyžadovat něco, co jste nechtěli udělat, ale nakonec to uděláte, ne proto, že byste přistoupili na jeho hru, ale proto, že převezmete tu větší odpovědnost v tu chvíli a pak si, až se situace vyřeší, a nasypete popel na hlavě a řeknete si, no, tak to byl blbej radžníši. No, mohl jsi to předpokládat. A rozumíme si? Jo, takže vlastně, jako kdyby v každém případě šlo o obranu a je potřeba za to převzít odpovědnost, za celou vzniklou situaci. Ještě mi chodí, co kdyby to bylo opačně, co kdybyste vy přijeli někam a objevili, zjistili o druhém něco, co vás šokuje, co není s váma v souladu, tak tam prostě je zase řešením ústup. Ústup z dané pozice. Hele, nezlob se, tohle to jsem nepředpokládal, nečekal, v tom se necítím dobře. A odjedu. Měj se pěkně. A může to být jak u práce, třeba jste něco zjistili u pohovoru, můžete z toho odstoupit, odstoupit od původní dohody, toto nebylo v plánu. A může se to týkat, nevím, návštěvy někoho, milence, milenky, který vás najednou do něčeho nutí, co nechcete. Nebo to může být konec konců i v rodině. Jo, a při návštěvě někoho z druhého kolene, toho jste dlouho neviděli a najednou, tyjo, tohle, to jsem teda nečekal. Chodí mi tam ještě pod tou kartou, že ta obrana je jako účelová, jako v tu danou chvíli a je to v pořádku. A později, když už jsou ty cesty jakoby rozdělené, tak mi tam chodí, mi může chodit, co si ten druhý myslí, jak ty věci má, co si tam se mnou zpracovává. A můžu cítit, jestli si to přinastavil, anebo tak už mě pustil, už mě nechce vidět. Že vlastně já mám za cíl si tam nechat jakoby otevřené dveře
A s tím, že řeknu tohle jo, tohle ne, tohle ne, tohle ne, třeba nelíbí se mi, že odhazuješ odpadky, nelíbí se mi, že když kouříš a řekl jsem ti, že tady je popelník, že prostě to sypeš dál tadyhle z balkonu dolů. A nelíbí se mi, že... Doplňte si cokoliv vás teď napadne, co se vám nelíbí, jako... Ten druhý to nerespektoval a dělal to jakoby dál, tak to si můžete říct. Jo, mám to k němu otevřený, ale řekl jsem mu jasně, co se mi nelíbí a stejnak to překročil. Teď si to ten druhej musí zpracovat a buď ten druhej ke mně zavře ty dveře, anebo já ucítím na dálku. Aha, aha, tak zdá se, že si to v té hlavě srovnal. To cítíte na dálku. To vám chodí jako myšlenka, dozhlasitá myšlenka, dozhlasitá úvaha. Není to, že byste nad tím přemýšleli, třeba obědováte a najednou vám přijde, aha, že by si to už jako odpustil tyhle věci pro příště. Takže vlastně to necháváte otevřený, aby celá ta situace se mohla jakoby uvolnit k prospěchu všech. Co když není cílem nenastoupit do té firmy? Co když cílem je stát si na své pozici a nastoupit tam za jiných podmínek? Co když si ta firma má něco jako zpracovat? Jo? Co když má nějaká pravidla a vy to máte nějak jinak a chcete dojít jakoby v souladu, tak je to zase jakoby dynamika toho vztahu. Funguje to takhle se vším, ale přestává to fungovat ten moment, kdy jsme tam nějakým způsobem zaháčkovaný, kdy tam něco chceme víc než ten druhej, a kdy tam nejsme v nezávislém postavení. Mistrovské postavení ztrácíme velmi rychle, pokud se vzdáváme svých vnitřních hodnot. Necháváme se skorumpovat, zmanipulovat a to funguje jakoby ve všech oblastech našeho života. Funguje to v citech. Jo, můj klíč je můj cit. Cit pro věci, cit na lidi, cit na situace. Kde mi chodí se tady držet jako za prsa. Ještě si tam dám tu ruku. Prostě já potřebuji cítit klid na tom srdci, že v tomto nastavení můžu v tom vztahu být, v tomto nastavení v té práci mohu fungovat, v tomto nastavení jsem spokojený i ve svém jako životě. Jo. Tak, ještě něco. Obrana. Ne, cítím, že to je všechno. Teď se pustíme do výkladu. Pokud by někdo z vás potřeboval, můžete si objednat videovýklad u mě na webu. Stále tam jsou dobrá varianta, čistý výklad nebo dotaz na jednu otázku. A řekl bych, že to pomůže. Tak, jdu na to. Užijte si to. Tak, milí lvi, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Ale než se do něj pustím, tak jsem si tady zapomněl u raků napsat poznámku. A co jsem si chtěl napsat u raků? Asi se na ně máte taky podívat. U raků jsem si chtěl napsat... Jak se hodit do pohody? Tak, uvidíme, co uvázel vy. Takhle, my si nejdřív vytáhneme kartu, která nám řekne, čeho máte dosáhnout v únoru. Želvy. Ta? Jo. Tabelární křišťál, pojďme si ho přečíst. Když mluvíte,
poslouchají vás druzí pozorně? Máte pocit, že vás nikdo nevyslyší? Ujasněte si, co přesně chcete sdělit. Použijte vizualizaci a představivost a vyšlete svůj vzkaz telepaticky. Když mluvíte, vysílejte zároveň i mentální obrazy od srdce k srdci, od mysli k mysli. O, to je docela dost duchovní. To je hodně duchovní. Až jako telepaticky duchovní, až jako téměř mi tam chodí praktická telepatie. Je to spojené s andělem telepatie, který říká, když chci něco říct, lidé mi naslouchají a rozumějí tomu, co chci vyjádřit. Komunikují přímo ze svého srdce do srdce ostatních. Když mluvím, zároveň své myšlenky vizualizuji a snadno vysílám mentální obrazy mých názorů, nápadů a vůbec všeho, na čem mi záleží. A mně chodí lvy, jak lvy toho umí zneužít. Že něco říkají a jiné obrazy vysílají, aby druhého záměrně zmátli. Ale už jste na to zapomněli, že to umíte, stalo se to vaší rutinou a teď se to obrací proti vám. A váš cíl je znovu nastolit telepatickou jasnost. To je váš cíl. Docela dost duchovní. Tak, ale co vám brání v tomto udělat? Jo? Na to se podíváme tady do kresby. Takže v prvé řadě jsou tu nějaké staré křivdy, něco, co si tam nesete z minulosti, co nechcete odpustit a je to vaše zcela vědomé rozhodnutí, jo? Držet si to, držet si tu bolest. Držet si tu bolest tak, dokud se nezhmotní ve vašem fyzickém těle. Takže vaše fyzické tělo se stane vaší prioritou, váš fyzický dobrý pocit ze sebe samého se stane vaší prioritou. Takže budete buď cvičit, budete posilovat, budete, a nemusíte nutně posilovat, ale budete dopřávat svému tělu, co chcete, aby mělo, jenom abyste utekli od toho, co tu zůstalo jako nevyřešeno. Chodí mi tam i přehnaná jakoby pýcha na svoje zdraví, jakože já jsem odpovědný za své zdraví a nikdo mi k němu nemůže nic říct kloudného. Natož lékař, který známe lékaře všichni. To je ta energie toho lva. Známe všichni lékaře. Co ty si navymýšlí a jak si jsou protichůdný ty jejich názory? Komu mám vlastně věřit? Si myslí, když mají titul, že... A tahle energie je vlastně i taky způsob, který mě odvede od toho, že zapomenu na to, proč jsem to vůbec udělal. Protože jsem tadyhle v minulosti nechtěl něco jakoby vyřešit, odpustit. A to se kumulovalo, kumulovalo, kumulovalo. Vznikla velká sněhová koule de facto. A ta sněhová koule se teď někam řítí a zrovna ten, kdo ji potká, nebo spíš komu se vřítí do cesty, tak to schytá. Teď to bude lékař, teď to bude sousedka, teď to bude učitel. Vždycky to někdo jakoby schytá. Ale on neschytá tu jednu kouličku jakože ha, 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 hi, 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 ale on to schytá jako tvrdý jako náraz sněhový koule. Víceméně jako avalanche, lavina. Což nám pořád neříká, co s tím, no tak je to možná spíš si jako poslouchejte to, rozpomeňte si. Možná, že rozpomenutí bude klíčem. Je tady spoustu úhybných manévrů. Spoustu úhybných manévrů. Jak jenom prostě nepřijít do kontaktu s tím, abych já byl křišťálově čistý, průzařný. Co kdyby náhodou někdo uzřel to, že mám nějaké plány, sny, přání, touhy, no to by byla katastrofa, kdyby někdo viděl do mých karet. Jste vlastně takový ten hráč, který ty karty takhle jako pomalu vohybá, aby náhodou nikdo ani kousíček neuviděl. No a mně přijde, že tady je energie jehly. Jako no. To si tady napíšu, jehla. Chodíme jehla na vás.
Vykřičník. Jehla na vás, jakože strach z jehly. Je pro vás jako, je to symbol, jo. Strach z jehly je něco ve vás. Takže dokážu si představit, že se pak váš stín manifestuje jako ve strachu z nějaké úplné absurdity, jakože ne, si injekcí z těch já omdlím, nebo jo. Ale i když to, jako já to zní, jako když to schazu a já se snažím jenom vysvětlit ten princip, jehla na vás je potom jako, že z hůry moc dobře vědí, jako kde máte slabý bod a ten vám jako přišlápnou. Tak. To jsme se pořád jako nedověděli, jak z toho ven, ale zřejmě z toho cesta ven není. Možná na vás působí nebesa svou vlastní terapií, která tkví v nějakém úzkostném strachu z něčeho, z někoho, z čehosi. A pomůže vám ale to, co ještě poví tyto karty. Uvidíme, co to je. Uvidíme, jakým směrem vás jako popostrčí. Ale vlastně se mi moc nechce jako hledat nějaké řešení, jo, když ty karty sami nenabízí. Tak. Máme tady kartu. Co pak to tu máme za kartu? Pětka mečů. Být uvíznutý. Na slovo stalemate už jsem se koukal tolikrát a vždycky mi to patová situace. Já si vždycky totiž stalemate uložím jako, že to je osoba, ale ona není, ona to je situace. Patová situace, což je vlastně to, o čem, co ta kresba krásně ukázala. Jako jedná se o patovou situaci, já nemůžu v té situaci nic udělat. Nic. Nemůžu udělat nic pro zlepšení té situace. A přesto je tu něco, čeho mám dosáhnout. Asi není náhoda, že vylít teď i achát mechový. Baví vás zahradničení? Máte rádi přírodu? Vnožte dlaně do hlíny a bosy se procházejte v trávě, což mi teď říká, že jsem chodil bos ve sněhu na balkoně. Anděl, rosten a bylinek. Každý den trávím nějaký čas v bůně přírody. No možná jít do přírody by vám pomohlo, no. Nicméně, dobře. Je tu nějaká patová situace. Pak je tady dítě. A, takže vás může léčit přítomnost nějakého dítěte. Může to být vnuk, může to být vaše dítě. Může to být cizí dítě. Dítě jako takové vás může léčit svou bezstarostností a... No, ale musí to být speciální dítě, neklidné dítě. Dítě, které se nedá svázat vašimi rozkazy, příkazy, zákazy. Jo, takové jako nepokojné dítě, smějící se dítě, které se vysměje vašim strachům, obavám, plánům. To může být pro vás dobrý lék. A pak tady máme Earth Mama, což je vlastně ten achát mechový. Jo, to je vlastně pozemská energie, rostliny, bylinky a matka země. A je to karta vlastně jakéhosi úspěchu, ale také citovosti. No jo. Je to tak? A je to karta ženy. Ve spojitosti s tímto dítětem to může být třeba vaše dcera se svým dítětem. Nebo to můžete být vy se svým dítětem. Nicméně, ta Earth Mama... Mně se jakoby líbí ten její mechový závoj. Možná by vám prospělo se i halit do barev toho mechového achátu. Jako přikrývat se zelenou dekou, jako zelená léčiva, ale je to spíš taková ta přírodní zelená mechová, než jako jedovatá zelená. I když proč ne, tady je taky kousek takový. Příroda má všechny barvy v sobě, i fosforeskující. No. Tady máme energii z kopce, takže energie té ženy,
může být, že vás jako vyvede z míry svým tvrdohlavým přístupem. Takže vlastně Prolvy je největším léčitelem. Strach, nepokojné dítě a tvrdohlavá dcera. No jo, tak si to užijte. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.